Dneska dosáhl v pohodě den. Pem má teorii, že se do odpoledne vůbec nic nestane. Můžete se prosím uklidnit? Někteří se tu třeba snaží pracovat. Kanceláři. Prosím o pozornost. Někdo se mi vykakal do kanceláře. Začíná vyšetřování. Musím říct, že moje teorie byla chybná. Dneska jsem prostě normálně seděl v kanceláři. Popíjel jsem kafíčko. Až najednou jsem něco ucítil. Díval jsem se všude. Opravdu všude, ale nikde jsem to nemohl najít. Potom jsem se podíval pod stůl a hádejte, co tam bylo? Hovno. A teďka se snažím vypátrat, kdo to udělal. Ryane, co jsi měl včera k večeři? Kuře s rýží. Kuře s rýží, jo. Zajímavý. Stanley, viděl jsi něco podezřelého v mé kanceláři? Jediné, co mě zajímá, je, kdy bude oběd. Ne, Michaele, já jsem to být nemohl. Včera jsem zrovna dával dětem ze sklepa kamení, takže já jsem neměl čas kakat někde v tvé kanceláři. Jasně, Stanley, ty jsi byl vždycky nevinný. Jaký názor máš na to ty, Angelo? Michaele, někteří lidé mají úroveň. Znám Michaela moc dobře a vím, že nikdy nepoleví, dokud nepolapí toho pravého zloducha. Jo, a mimochodem, není mi líto, že mě Michael nenechal vyšetřovat. Fakt ne, vážně ne. Sakra, no teda fakt já jsem naštvaný, tyjo. Michael, děje si něco? No jo, děje to by. Když je Michael naštvaný, všechno si to prostě vybije na mě. Docela mě to štve. Prostě jsem pořád nic nevypátral. A navíc, to by smrdí. Co tady? Co se to děje? Cože? Ne! Kevine, co to jako děláš? Michael, vždyť jsme se na tom přece dohodli, ty si nevzpomínáš? Kevine, jasně, že můžeš chodit v mé kanceláři, jsi přece můj kamarád. Od Michaela je hezký, že mě nechal chodit v jeho kanceláři. Co jsem to proved? Všichni jsme od začátku věděli, že to byl Kevin, jenom jsme nechali Michaela hrát si na detektiva.